Otevírání studánek pro ženskou duši. Věra Bezděková, cyklus 7 přednášek pro ženy. Kolik se natropilo škody tím, že se postavila přehrada mezi světem viditelným a neviditelným? Tím se otevřela cesta bezúzdné fantazii, čehož následkem byl buď pochybovačný úsměv, nebo chorobné uctívání a fanatismus. Lze se diviti, že se tu nakonec zrodí strach až hrůza před vším, co je neviditelné? Proto nemůže se víra státi přesvědčením, proto pracně stavíme cosi, co má všude mezery, co odporuje zákonitostem, které vidíme všude jinde okolo sebe. Ale strhneme-li tuto hranici, zjistíme, že zákony platné v tomto světě platí úplně stejně i v očima neviditelném světě ducha. Jako ve světě fyzikálním platí zákony akce a reakce, síla nárazu se rovná síle odrazu, tak v duchovním světě nazýváme tento zákon zákonem dávání a přijímání. Přijímat můžeme tehdy, dáváme-li. Nikdy nemůžeme ničeho přijmout, dokud dříve nedáme. Poskytnutí pomoci srdečným pohledem, prohřátým slovem, pohlazením znamená dáti. Procítit utrpení druhého, pochopit slabosti druhého, znamená přijmout. A to je první prostá cesta k tomu nejvyššímu. Pozorovali jste, že máte-li dobrou náladu a jakési přesvědčení, že se vám vše zdaří, že vám nepřipadal život tak těžký, že se vám skutečně mnohé povedlo. Tento stav vnitřní jistoty vzniká v nás tehdy, víme-li, že nás má někdo rád. Ale přijde okamžik neshody nebo jiných disharmonií, a dobrá nálada a vnitřní jistota je ta tam. A hle, tuto náladu radosti, odvahy, jistoty a klidu nemusíme činit i závislou na druhé osobě a při prvním nedorozumění o ní přijít. Máme přece všude okolo sebe sílu, která nás naplní naprostou jistotou a klidem, již je nutno se jen otevřít. První cestu, jak se na ní dostat, jsme již uvedli. Shodit všechny naučené názory a budovat si nové, opřené o zkušenosti a osobní prožití. Druhá cesta je tato. Zachovávejme krb svých myšlenek čistým. To neznamená jen ve smyslu tělesném. Nedostatek víry, pochybování, podezření, pomluva, klepy, sobectví, opovržení bližním, pýcha, to vše je nečisté myšlení. Chceme-li opravdově, probudí-li se v nás poctivé a hluboce procítěné přání k dobru, pak toto přání rozsekne jako plamený mečem onu stěnu, kterou okolo nás vytvořili naše vlastní nečisté myšlenky jako překážku. Zapomínáme, že myslet znamená vydávat sílu. Tato síla se neztratí, naopak je přitažlivá, tedy přitahujeme myšlenky nové, ovšem podle toho, jaké jsme sami vyslali, buď nečisté, nebo myšlenky kladu, jistoty, přesvědčení o dobrém.
ale tu jsme již v onom světě, který nemůžeme hmatati, volným okem viděti, kterého jsme se obávali, nebo jen jsme i zapírali. Myšlenky námi vyslané síly přitahovanými cizími myšlenkami, až naleznou další mozek, který přijme tyto myšlenky. Představme si, jaká se na nás valí zodpovědnost, jsou-li naše myšlenky nasyceny nenávistí, závistí, podezříváním, zlými úmysly, pochybnostmi. Proto nesmíme plýtvat silou myšlenkovou, máme si z ní vytvořit kopii k obraně i k boji za dobro, hojící rány a pozbuzující vše živé. Náš život vede nás přes mnohé překážky a nesnáze. Potká nás nezdar, nepříjemnost v rodině, ostrá výměna názorů, rozladěnost, nespokojnost. Dříve jsme se těmto nesnázím možná poddali. Dnes dívejme se jim radostně vstříc. Ani takzvaným ranám osudu se nepodávejme. Není jich, neboť každé utrpení a boj je pro nás pokrokem. Dítěti se zdá, má-li se naučit 5 stranám německých slovíček, že je to veliká nesnáz. Naučit se jim ale musí. Je to nepříjemná překážka, která však znamená pokrok. I nám je ukládán často takový ekvivalent slovíček, jimž se máme naučit. Jednou je to úkol, jak se naučit trpělivosti a lásce, podruhé má nás boj naučit bdělosti a ostražitosti, potřetí jsme byti za přílišnou měkkost a povolnost, která plyne z pohodlnosti, jindy musíme nést následky svých nepromyšlených řečí, z nichž vyrostly klepy. A konečně je tu řada takzvaných ran osudových, jako následek nějakého činu nebo slova, na něž si již ani nepamatujeme. A tu přicházíme k druhému zákonu přírodnímu, a tedy i duchovnímu. Nic neděje se v přírodě a ve stvoření bez příčiny. Ani v našem životě neděje se nic, co by na nás padlo z čista jasna. My sami jsme ve většině případů těmi, kteří uvedli v pohyb buď radostným, čistým skutkem, nebo sobectvím a nenávistí toto samočinné působení, z něhož dostáváme jako plody svého jednání a myšlení buď dobro, nebo zlo. Žádný náš čin ani žádná myšlenka se nestratí, vše se nám vrátí. Proto ve vlastním zájmu netvořme zlo, neboť sami jim budeme biti. Nyní však leckterá z nás se zamyslí nad svým dřívějším životem a všechno nesprávné jednání před ním vyroste jako hora. Zmalomyslní a pojme jí hrůza, že za to vše má pikat. Nebojme se toho. Zapomněli jsme, že máme v rukou nesmírně silnou zbraň. Sílu dobrého chtění. Vždyť i naše vůle je silným magnetem, který přitahuje vše čisté a silné, je-li takovým naše chtění. A tato naše vůle vynese nás vysoko vzhůru, k one veliké radosti, kterou hledáme. A tato síla dobré vůle pomůže nám dostat se i přes všechny těžké překážky, které jsme si sami nahromadili. Nikdy více nebudeme chtít vědomě tvořit zlo. A chopme se s radostí jako největší opory lásky. Ale lásky vysoké, nesobecké, tryskající z té veliké radosti, již jdeme hledat a již chceme najít.